za slobodu. Naposledy podľahnúť ženskému telu, a tak poď ho spolu s bratom do bordelu. Ľahké ženy dozaista celkom ujdu, majú v sebe, vyžarujú zvláštne fluidu. Majú v sebe 100-krát za deň rôznych pánov, ukoja vás všetkých podľa vašich plánov. Ja som malá žužužu, toto je môj mikrofón. Ak mi dáte svoj dolár, ja vám zaspievam svoj som. Ja som malá žužužu, toto je môj mikrofón. Ak mi dáte svoj dolár, ja vám zaspievam svoj som. Ukoja vás všetkých pekne do sítostiho, tu nie je o čom sexuálne skúsenosti. Vyťahnu vám z gatí ten váš mikrofón, za dolár vám zaspievajú ten svoj som. Ja som malá žužužu, toto je môj mikrofón. Ak mi dáte svoj dolár, ja vám zaspievam svoj som. Ja som malá žužužu, toto je môj mikrofón. Ak mi dáte svoj dolár, ja vám zaspievam svoj som. Môj kamarát lúčil so slobodou, v okamihu dostal nápad za 100 bodov. Naposledy podľahnúť ženskému telu, a tak poď ho spolu s bratom do bordelu. Ja som malá žužužu, toto je môj mikrofón. Ak mi dáte svoj dolár, ja vám zaspievam svoj som. Ja som malá žužužu, toto je môj mikrofón. Ak mi dáte svoj dolár, ja vám zaspievam svoj som. Ja som malá žužužu, toto je môj mikrofón. Ak mi dáte svoj dolár, ja vám zaspievam svoj som. Ja som malá žužužu, toto je môj mikrofón. Ak mi dáte svoj dolár, ja vám zaspievam svoj som. Som do Hodina a 8 minut. Video. No. Vám už jenom 3 minuty. Zdravíme Klatovi, Kladruby, Kladno, Karlovy Vary, Kolomouc, Kostravu, Hrádek, Klánici, Hradešice, Běšiny, Bolešiny, Malý Bor Janovice. a Pačijov. No, Pačijov ne, ty jsou rostní kreténi. To stejně no, já to nadrbali. A Janovice jsou největší čuráci, co jsme kdy viděli. Já jsem ještě nehrál. A s Běšinama taky ne. Já jsem proti ním hrál 3krát a z toho jsem 3krát chytal. Dohromady jsem pustil, A 3krát prohrál. 3krát prohrál a pustil jsem 11 gólů. Jednou jsem dostal 4 a 2x 3. Ne, každý zvlášť. No, dohromady, no. Bože, toto dopadne ten fotbal, já se těším, jak malý kluk, ty vole. Ale pane Foťák, abyste si nemyslel, my jsme dost i občas vyhráli. Pravda, častěji jsme prohráli, než vyhráli. Malý Bor jsme remizovali třeba. No, s Malým Borem, to je dobrý tým. To je na úrovni skoro Potom jsme Sparty. vyhrávali 2-0, pak 2-1, pak 3-1 a pak jsme vyremizovali 3-3. No, ale to jsem tam nebyl já, víš. Ty jsi tam nebyl vůbec. Ne, já jsem byl na Mahnech. Pepík chytal Gondek, jo? Jsem byl No, moc přímáku. Já 25 metrů. Kopnul mu to do náručí. A pod nohama mu to vylezlo do branky, no. Ale já jsem jich letos jednu výhru proti Nezamyslícím. 3-2, ty 2 góly vůbec nebyly vlastního. Ten jeden se tam vůbec nehodil sám a ten jeden vůbec nebyl jako na mě. A to jsem hrál proti Nezamyslícím. Ne, už jsem byl v nemocnici. Ale my jsme vyhráli a dostali jsme každý pivo. Dostal ten vajíčkový salát, tyhle, to jsem měl co dělat. No ale už prochází Bottercross, já tě vypnu, Miláčku, stačí.